Okej, já tě tady vítám u dalšího videa ze hry Brawl Stars. Jak můžeš vidět, tak nám chybí 16 pohárků, pokud správně počítám, do 17 000 a za chviličku nám končí sezóna za jeden den a 23 hodin, takže to musíme doklepnout. Nevím, koho si vezmu, sedím na jistotu nebo budu riskovat. Já si zariskuju, lidi. Já rád riskuju, vy to víte. Takže zariskujem. Ale to vlastně není risk. Gold je pro mě jistota, takže asi to prokempím. Rád bych dal vítězství, protože ale nemusel by tam být ten win. Samozřejmě ne ten megabox, pokud ho zvládneme uhrát, se těším, ale to si úplně nemyslím, že je zase tak reálný. Ale ta MSka, ona nás má v kleštičkách. Já nevím, co mám dělat. Tak, hezky český, tady zabiju. Ještě Bíš se do toho plete. Tak teď jsem v hodně krkolovné situaci, co si budem. Dobře, zabil jsem ji, ne, ta by mě zabije. Musíme utíkat, máte rychlejší star power, pokud se nepletu, protože hranuju nějak mega rychle, mi přijde. Tak ok, budu kempit, musím kempit. Ví, to nechceš udělat, ty to nechceš udělat. No zase tebí utíkáme, my máme ten rychlejší star power, pokud se nepletu. Tak, musíme to prokempit lidi, aspoň jako tohleto pátý místo, to je i to je hezky. Tak, vy se tam vyfajtíte, že jo, Colt z B se vyfajtí. Myslím, vyfajtěte se už konečně. Ne, nic nebude, tak ne, no. Ajajaj. Na středu určitě někdo kempí. Karlo! Is my name. A tak tohle jsme udělali mega dobře, ale toho Karla už tam nesmíhnu zatlačit. Musím to! Plus dva, ok. Ok, to jde. Není to nic extra, ale v pohodě, tak ho si vezmu teď. Já vám vůbec nevím. Zkusil bych, koho zkusíme. Však lidi, těšte se speciál za 50 odběratelů, budeme hrát s mistrem P na max poweru. Tak ale koho já si vezmu někoho hodně dobrýho. Vezmu si Nanny, teď jsem si mega oblíbil, je mega dobrá Nanny. Prostě já jsem si říkal, že je špatná, vůbec jsem za ní neuměl. Nebo já jsem za ní uměl, ale prostě mě nebavila za ní hrát. Tak Mortisy, tebe bych rád zabil, opravdu hodně, rád bych tě zabil, ale taky si tady můžu vzít power. Je dobrý, když mi prostě ten power takhle necháš, tak musím tě vyhnat, to jsou moje powery, víš, Mortisy. Tak, ano, krásně se mi daří všechny vyhnávat a brát si svoje powery. Ale jako hodně dobře se mi to daří. Tak, Rico chce zase otravovat. A docela mi nakládá, ale já ho musím zabít, protože jinak nevím, co budu dělat. Tak, zabil jsem ho, ok. Na se ani už tak nebojím jít, jo. Mám nějaký pavry, už by ani nevadilo, kdybych prohrál, takže ne, ne, tak tohle je mega špatný, vlastně dobrý, máme aspoň, budeme mít 8 pavrů, takže to je v pohodě, úplně si myslím. Tak, ty jsi zabil mého krajana, jo, Mortisy. Tak, Mortisy ne, co se, no tak, ne, žiju. Tak tohle jsem jak zvládl, lidi. Tohle jsem jak zvládl. Tak. Kde pak jsi, Riko? Já do tebe nechci jít. Já tě nechci ublížit. No ale budu muset, protože jsi mě zabil. První místo, to je úplně v pohodě, si myslím. Jako hodně v pohodě. O, Minibux Trix, to je můj kamoš a on je hodně dobrý. Podíváme se na jeho profil. A když se mu podíváme na profil, tak je jako rank 27, to je prostě nemožný. Jako všechny má na Star Power nebo na Revice, má kolet. Má i Brawl Pass koupený. Já jdu prostě na další hru, ale je mega dobré, jo. Konečně jsem si ho dal do friendu, takže
Tak, mám tady srdce hnedka na začátek a mám úplně ucpaný nos, se budu muset vysmrkat, ale tak to je asi jedno. Ale ne, to bylo krutý, tohle bylo hodně krutý, no nic no. Tak, mám tady druhý power, když jak jsem točil video ze Score Hero, trvalo ale 20 minut, což je hodně dlouho. Já jsem na to neměl paměť, já bych prostě musel vymazat svoje fotky a videa, jako fakt milované fotky a videa, a to fakt jako jsem nechtěl udělat, protože jako v tom je hodně vzpomínek, takže to jsem udělat nechtěl, takže radši jsem prostě, měl jsem hodně práce s editováním, nakonec mi to teda ani nevydalo, takže mě to nevadí, jo. Nebo ne, že by mi to nevadilo, to zase jako ne, ale Penny, ty jsi mrtvá. Já nevím, proč si myslím, že ju takhle hitnu. Nesmí nám ta Penny utíct. Jo, teď je na to hodně špatně. Nebo zkusíme ulti popnout. Co to jako je? Tak, my se teleportneme. Hello! Ne, říkal jsem si hlavně, ať nás to nezabije. A lidi, yes! Nice, 17 000. Je tam ta šestka, je tam ta kolet, šestka, lidi. Je tu šance. A nemalá šance. Lidi, jdeme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1. Ježiši Maria. Gadget, výborně. Co teda ale dneska ještě chci udělat, tak to je dát 8 bitů na 9. Takže další člověk, koho máme na 9, takže už máme na 9, nebo na server. Takže na server máme 6. Na serveru máme 8 lidí a 3 lidi na 9, což je 11 lidí celkem, takže ty nám pořád unikáš a ty nám utíkáš od začátku hry, takže nevím, co bychom ještě mohli tady udělat. Dosáhli jsme té magické hranice 17 000, sezona nám to zase ubere, ale to nevadí. Můžeme zkusit si ještě za někoho zahrát, zahrajeme si třeba za Shelly. Teď si jdu rovnou pro první místo lidi, protože to ani jinak nemůže být. To ani jinak nemůže být. Určitě z bandáží jsem nezabitelný, až se mi teda nabije. To co dělám, halo? Jesse tady jde. To mi úplně dokrát nehraje. Tak nesmí mě hitnout. Dobře se vyhýbám. Můžeme tady ještě nějaká Penny, výborně, nebo ok, turetu, zničit tu turetu, díky. No a teď jde po mně, výborně. No tak to jsem zrovna úplně jako nechtěl. To jsem jako třeba vůbec úplně nechtěl. A gejle. Ne, tak dobře, máme tady free pavry. To se vždycky hodí. Moje pavry, Daryle, za to krutě zaplatíš. A nebo já za to krutě zaplatím. No, dobře, nikdo za to krutě nezaplatil. Jeden power myslím mi vyhrál, ale tak teď to musím nějak uhrát. A Mortis! Tyhle kempery vyloženě nesnáším. Tak, ho si vezmu, jsem v minusu, musím to s někým nahrát zpátky. Zkusíme tyka. Zkusíme dát vin, protože pokud dáme vin, tak je tam rank 15. A to není historicky možné, abych já nahrál s tímhletím otřesným brawlerem. Vůbec něco s ním dokázal. On je tak špatný, že by ho normálně měli remoutnout. To je horší než škole tohle. Oni by ho prostě měli odstranit. To je hamba z celého Brawl Stars. Co dělám, halo? Já sám sebe nechápu, jako já mu tam nechám dva pavery. No, výborně, teď je tady Cold, Mr. P zase je tady zpátky, on prostě rašovat chce. On se tak vyhýbá, tak, že bych aj někoho třeba hitnul, to by, no tak, teď jsem to úplně dodělal, fakt celou hru. A minus 3, no, výborně. Já jdu na jistotu, lidi, já jdu na jistotu.
lidi jako nám pořád padají gadgety a já už fakt nevím, co mám dělat, jo? Senty nám pořád ještě nechce padnout. Jako Ondrovi YouTuberovi teďka padly dva brolery, teď mi vypadly sluchátka, takže já jsem chvilku byl AFK, nevadí. On teďka padla Colette a Gale, takže jako má asi mega šanci, jako tak Gale mu padl, protože už to byl epic, logicky. Tak Colette ona nám padne, ale ta Senty, ta nám bude unikat. To nám bude unikat, prostě nám bude unikat do nekonečna. Dokud nám nepadne Sandy, tak prostě... Ježiši Maria, vy jste fakt jako takový hlupáci, nebo proč jste mu dali třetí level? Tak jdu si pro kolťáka rovnou. Ne, auto aimer, to je neskutečný. Lidi, než abych se dostal do většího výnosu, tak já už bych to tady pro dnešek pomalu končil. Pokud se ti dnešní video líbilo, tak tady určitě nezapomeň zanechat like, odběr, zvoneček. Nezapomeň toto vydání sdílet mezi svými přáteli. Dalšího videa. Čau.